Čau. Asi se chystáme k něčemu fakt ošklivýmu. Vdhel. Pojďme si strhnout chlupy na noze. What the fuck? Jak to ty ženský dělá? Přemýšlím, jestli tohle opravdu dělám já. Jistotu ještě chvilku hladit, jo? Tady detail, ať je vidět, že tam toho nemám málo. Tak, pojďme do toho. Ještě ne. Že teď už by to mohlo stát za to. Takže, come on, baby, light my fire. Oh, shit happens all the time. Use Bible.